Česko se vedle mnoha dalších věcí potýká s nedostatkem zdravotního personálu v nemocnicích. Je to prostý fakt, který se snaží řešit řada politiků. S originálním nápadem však přišel tento muž. Zde viděn, jak si během předvolebního mítingu s lidmi právě poslechl, kolik policajtů potřebuješ na výměnu žárovky. Robert Šlachta. Jeho vize je ve zkratce taková, že dokud nemáme dostatek sester, ty, co máme, by prostě mohli víc makat. A to by jim on dobrosrdečně rád usnadnil. Děti na noc do školky a sestry do práce, navrhuje Šlachta. Navrhuje tedy umožnit dávat sestrám děti do školek i na noc. Děti jsou podle něj stejně zvyklé na odpoledního šlofíka, tak už to mají na půl cesty zažité. Umožnit by to měly nové non-stop školky, což je skvělý koncept, ze kterého musí být sestry bez výjimky úplně nadšené. A určitě by to plodilo minimálně o něco tvrdší předškoláky, než ty, na které jsme doteď zvyklí. Ale teď beze srandy. Šlachtův plán je tedy děti na noc upíchnout a sestry poslat na noční. No a pak? Po cestě z noční si své ratolesti vesele vyzvednou a půjdou s nimi na hřiště? To zní jako sen každé zdravotnice z covidária. A nebo je ve školce nechají ještě ponoční, aby se mohli trochu vyspat a ono, čtyřleté dítě, tam tedy celkem stráví nějakých 9-10 hodin? To zase budou nadšené ty děti a rozhodně to přispěje k jejich duševnímu zdraví a emocionálnímu vývoji. Všichni ví, že předškolní děti na rodiče akorát tak serou a jsou vděčné za každou příležitost někam od nich na chviličku vypadnout.